tehdy popálený jel se promlouvat k bratrům ostatním o věcích tajemných, jaké na obloze byly k uvidění. Kruh světelný, rozlohou dvoru podobný a věc divná v tom kruhu k zemi padala. A popálený pak zvědavostí silnou veden byl k té věci. A stalo se mu uvidět dívku zmizeti v tom kruhu. Legenda praví, že světlo je bránou spravedlivých a nehodní oslepení budou. Legenda praví, že brána čeká a znovu se otevře. Neumím to, jako to uměla máma. Světelný kruh
je znamením jiného času. A popálený uviděl, jak sochy ze země vystupují a zbraně jeho rozstaveny byly žárem nesmírným. Naposledy pak pohlédl do světla a pomyslel sobě, že toto jest věčnost. A jeho oči navždy vyhasly. Na prahu věčnosti objevuje se dívka, která cítí bolest a strach. To už jsou druhý prázdniny bez tebe, mami. A doteď se nenaučil vařit. Něco ti upadlo. Jsem rád, že se dobře bavíš, dcerko. Promiň, že to nedojím, ale radši ti půjdu napustit vanu. Já jsem ještě nedojedla. Hele, Johano. Uvidíš, že Arno se ti bude líbit. Chci být pořád s tebou. Slíbil jsi mi to. Mohla bych se o tebe starat. V hotelu se o mě postaráj. Vrátím se vždycky až v noci a budu utáhnej. A budou tam samý starý, nutný páprdové. Jako ty. Promiň, že jsem předtím mluvil o mámě. Nebylo to fér. Já... Mně se taky stejská. Hrozně se mi stejská. Ale vždycky, když už to hodně bolí, tak si vzpomenu na to, co říkala, než odešla do nemocnice. Až usnete a budete hodně tvrdě spát, přiletí velká bílá loď a já do ní nastoupím. Protože všude okolo je život. A ten, kdo už nemůže žít tady, musí odletět, aby mohl žít jinde. Jsem jako šípková růženka, mami. A ty jsi odletěl. Bez rozloučení. Možná to tak má být. Já vím, brečeli bysme a brečeli, až by z toho byl slaný rybník. A člověk se má smát, když to jen trošililičku jde. Chtěla jsem tě hledat. Ale nevěděla jsem, kde. Táta mi koupil spoustu knížek o vesmíru. Taky věří, že seš někde jinde. Jenomže ten netrefí ani na konec Prahy. Znáš ho. Není lehký se o něj starat. Pořád jenom pracuje. A nemá na nic čas. Víš, jak jsi mě vždycky zdvihla do vejšky a říkala Beruško, Beruško, kam asi poletíš? Teď letím někam, kde vůbec nechci bejt. A táta mě tam nechá samotnou. S tvým bráchou umělcem. Prej je citlivej a
budeme si rozumět. Ti z vesnice mi chodí chcát na plot, tak to vždycky dvakrát za den pokropím, aby si aspoň dali do huby. No, funguje to skvěle. To bych řekl. Je to vyzkoušený. Tak kde máš tu princeznu? Vzadu. To není možný. Snad mi nechceš říct, že jsi nechal doma. Ne. Johano! Nemohla jsem to vydržet, tak jsem se vyčurala za plot. Myslel jsem, že jí sem posíláš na čerstvý vzduch. Ona Johana moc ven nechodí. A já nechci, aby jí tady něco chybělo. Arnošten! Měj s ní trpělivost. Prosím tě, co to je za ženskou, že ti stojí za odložení vlastní dcery? Pšt! Johana se o tom nesmí dozvědět. Před ní se na ženskou nemůžu podívat ani v televizi. Potřebuje mámu. Jestli nepotřebuješ, spíš ty. Ty máš to, co mluvit, ty. Ale já nemám doma malý dítě. Já to sám nějak nezvládám, no. Johana je teď hrozně citlivá. Ani nezůstanu! Půjdu jí tam trochu zamíst, švagřičku. Všichni se zbláznili, mami. Táta nejvíc. Na stovky roků věc ta pamatována být musí. Neboť ne dřívěj a ne později, nevinná bytost objeviti se musí, aby velká bolest odčiněna býti mohla a řád věcí narovnán byl. Zahoď to. Kristiáne, uteč! To bylo moje smrtelný časný! Počkej se, Počkej se! Měl jsem na to auto skvělýho kupce. To musel být ještě větší cvok než ty. Parádní rána. Skoro to vypadá, jako kdyby tam dal na poslední chvíli ruční brzdu, frajer. Ten jeho styl je proti přírodě. Chceš nějak pomoc? Jo. Prosím tě, skoč do lesa, poraž pár stromů a nadělej z nich plaňky, jo? Zlatý oči. A nebo mi můžeš skočit pro pivo.
Aneško. Takový divný chlap. Řekl mi Aneško. No ale já jsem Johana. Jsem tady u Strejdy na prázdninách. Proč jim vůbec něco vysvětluju? Aneško! Správnej pošťák má 9 životů. Jenomže bicykl ti dají jenom jeden. Za to kolo ti pojišťovna nic nedá. Spíš nějaký muzeum. Uvědomuješ si, Václav, že tvoje kostra má už dnes značnou hodnotu? No, když vydržíš, můžeme to vytáhnout ještě hodně vysoko. Měl bys raději chodit pěšky. To se mi určitě zdá. Dobrý den. Nazdar. Ještě ježibabá jsme komplet. Myslím na vaše hrdomí, vidíš to pera. Sakra, piva. Jak paráda. Dlouho? 4 piva. Hele, Arneštův džbán. Takže ty musíš bejt Arneštová babička. Ne, počkej, ne, segra. Ne, tak, počkej. Ne, snoubenka. Leda, že by... Jsem Arneštův brácha. A Arnošt má žízeň. No tak ty jsi Johana. Chudinko malá. Jsi tady s tatínkem? Tak on tě tady odložil. Sluníčko moje opuštěný. Ale tady ti bude dobře, Johanko. Ježíši Kriste. Rusalka. Budeš si tam se dojít sám. To bude dobrý, Strejdo. Jdu se převlíknout. Jednou ty čurapajzníky stejně dostanu. Je to tady ještě horší, než jsem si myslela. Všichni jsou tady divní. Škoda, že nemůžeš přiletět a vzít mě k sobě. Já vím, že jsi daleko, jenomže táta na mě poslední dobou úplně kašle. Odjel Bůh ví kam a nechal mě na konci světa s člověkem, který ho ani pořádně neznám. Však mě vždycky varovala před chlapama v baloňáku. Jednoho takového jsem dneska potkala. Neboj, mami. Nedohonili mě. Ale dohonili mě jiný. Bojím se, že to tu nevydržím. Hrozně se mi stejská. Úplně nemožný. Prostě nešla ven, tak ať si trne nohou. Kdybych se po ránu měla dívat na vás dva, ta taky nikam nejdu. Však ona přeleze. Dobrý den, dobrý den.
Ale bez držení to neumíš, co? Ty vypadáš. Ale já myslel, že tě zajímá jenom vesmír nebo počítače. Taky, že jo? No jo, táta říkal, že to s tebou nebude jednoduchý. A když budeš pořád jenom zírat do těch hvězdných map nebo brnkat na klimpr, tak zblbneš docela. Ho! A nikdy se nevdáš. Ty zase nikdy nepřemýšlel o jiném životě. No, dneska je všecko možný. Ale já myslím doopravdy, že nějaký lidi žijou jinde, než tady na zemi. No, to je jasný. Ale mají takovýhle tykadla. Všichni si ze mě dělají akorát srandu. Nikdo v téhle díře mě nebere vážně. Já ti dám tykadla. Neboj se mne. Pomoc! Budu tě chránit. Co tady blázníš? Nechovej se jako ženská. A to máš ještě dost času. Díky. Hele, díky. Já jsem to s tou vodou tak nemyslel. My to děláme díky. S každým, kdo je novej. A já ti děkuju, že jsi tady. A za ten rybník tě zabiju. Do smrti dobrý. A do smrti zlý. Kam jsi tak hnala? Vzala jsem to lesem, aby mě nikdo neviděl. Najednou tam stál. Stejně jako poprvý. Natahoval po mě ruce. To musel být starý Hans. To je Němec nebo co? Asi jo. Bydlel tady už před válkou. Myslím, že byl zavřený. Sbírá starý krámy a prý se zajímá o mimozemšťany. Ale já taky věřím na mimozemšťany. Hele, myslíš, že to na mě mohl poznat? Hele, neříkej furt hele, jmenuju se Jirda. A nemohla by se zotočit, potřebuju se vyčůrat. To bych teda nemohla. Za prvý jsi mi neodpověděl na otázku. A za druhý nevím, proč by ses nemohl vyčůrat u nás za pol, když už mě stejně jdeš doprovodit, ty Jirdo. Ty už nechci zdrhnout. Tvoje máma byla pěkně bláznivá holka. Když se narodila, byl jsem naštvaný, chtěl jsem bráchu. Ale byla to skvělá ségra. Byla s ní legrace. Každý můj průšvih brala na sebe. Jsi musela dosloužit. Jo, užila si. Říkala, každý průser časem přerostl. A naše máma jí to stejně vždycky odpustila. Táta říkal, že jí to nebolelo. Když umřela. Že o tom ani nevěděla. Jseš víc po ní, než po tátovi. Ale táta ti zůstala, potřebuje tě. Sama víš, jaké je to nešika. Když se brali, tak si zlomil ruku. Říkal ti to? Ne. Soukal se do obleku v koupelně a uklouznul. Ale nakonec to stihnul. Zabloudil, naboural se, ale stihnul to. Víš, hrozně si přeju, aby ve vesmíru existoval život. Je to pro mě důležitý.
noci. Tak kam poletíš? To znám. Museli by být padlý na hlavu, aby tě tam hodili po druhý. No, i když... No co? Jestli tě vezmou do party, tak doufám, že budeš rozumná. Hlavně se nenech zblbnout, kdyby chtěl jít tam k těm rozvalinám v lese. A co tam má být? Je to divný místo. Říká se, že tam straší. Dějou se tam věci proti přírodě. Pepičky, slapičky. No, jak myslíš? Nemůžeš říct, že jsem tě nevaroval. Mimozemšťanko. Děti jsou úplně pod vlivem brakových akčních filmů a zhovadilých reklam. To řekněte jejich rodičům, doktore. Svatýho Matyase, který tady dřív bydlel na hradě. Před hospodou se sedí až do rána. I děti. A co jsi tam dělá? Zpívají se písničky. Některý lidi vyprávějí prýma historky. Minulý rok jsme měli pohádku o červený karkulce. Všem se to docela líbilo. A co budem dělat letos? Vůbec nevím. Koukni se na mě. Dokážu si z toho dělat akorát legraci. My to bereme smrtelně vážně. To byl meteor. Blbost. Víš, jen domyslil světlici. Ale proč? Proč by to nemohl být meteor? Táta říká, že tady padl... Au! Když já spadnu, jak je to každý moje, no. Thank you.
této nepřehledné situaci vidí vláda jako jediné řešení nařízení okamžitého zprovoznění zařízení. To je ode mne pro tuto chvíli vše. Hezký večer vám přeje Liza Malá. Lízinko zlatá. Kdybys radši točila pivo jako tvoje ségra. Tak meteoro říkáš? No, možný by to bylo. Tady vždycky padaly. Začalo to už v minulém století. Možná ještě dřív. Jenomže tenkrát se toho báli, tak o tom radši nepsali. Tady se občas dějou divné věci. Čarodějnice a zlí skřítkové, co? Starý Hans. Ten by ti povyprávěl. Sedí na té svý půdě a celý dny študuje nějaký rukopisy. Počkej, Arnošte. Ty jsi tam někdy byl? Jasně, že byl. On tam dřív občas někoho k sobě pustil. A je to blázen. Tvrdí, že tady jednou přistálo UFO. Něco jsme našli, mami. Takový kámen. Ale je na něm něco divného. Celý nebe žlutě svítilo. A ten starý chlap věří na mimozemšťany. Třeba mě dovede k tobě. Ještě to tady zkusím, mami. Smutek a samota jsou proti přírodě. Aspoň strejda Arnoš to říká. Vypadá to jako zbroušený. Jsi blázen, kdo by to brousil? Dej to spadlo z nebe. Marťani. Marťani po nás zase šutrama. Měli bychom to někomu hlásit. Starýmu Hanzovi. Ten se zajímá o tyhle záhady. To jsem teda určitě nemyslel. Johana říkala, že jste to viděli padat. Počkejte. Slibovala si, že nebude doma. Dočasný příměří. Zrovna jsme se dohodovali, komu to máme říct. Nahlásit to můžete vždycky. Koukněte se na tady ty pravidelné prošky. Třeba je to kus nějakého stroje. Jestli je to zbytek nějakého mechanismu, tak by možná stálo za to podívat se, jak to vypadá uvnitř. Šel bych do toho s váma, ale mám ještě nějakou práci. A pro pití pošlu toho nejchytřejšího. Třeba je to kus nějaký sondy, americký nebo ruský. Ale ruský sondy jsou prý dřevěný. A jezdí na uhlí, co? Ale ono je tam něco vyrytýho. Možná je to nějaký kód? Něco jako u počítačů. Vím přesně, o čem se bavíte. Akorát to na sobě nedávám znát. Je to bomba, Lízo. Ty děcka určitě něco vědí. Musíš přijet, ségra. Byl tam palený kruh velký jako stodola. Dovol, ségra. Ani kapínku. Jasně, Lízinko, neboj. Všechno kontroluju. Na tom válečku je stejný znak jako v rozvalinách. Je tam takový starý erb. Moje máma na tyhle věci věřila. A já na ně věřím taky. Vypadá to jako šipka. Zdravím obyvatele země. Jste velmi chytří,
když se vám podařilo tak rychle vypátrat celou záhadu. Možná ve vás přece jenom něco je. Nejste tak zkažení pozemšťané a umíte spoustu hezčích a chytřejších věcí, než je ochcávání plotu. S veškerou úctou mimozemšťan. Arnošt, celou tu dobu si z nás dělal srandu. Dostal vás. Proto mi vykládal, že sem nemáme chodit. 3 dny lítáme sem a tam a on nám ještě půjčuje nářadí, dobrák. Vykašli se na to. Johano! Sakra. Johano, seš tam? Hrozně jsem se praštila. To je dobrý, to budeš akorát ještě víc praštěná až předtím. Seženu pro vás a přivedu ostatní. Děkuju. Děkuju vám. Johano! Není tam. Někdo ji vytáhl. Johano! Za takový hulákání by vás mohli zavřít. Přiznávám se ke všemu. Rozříznul jsem ten kámen a strčil do něj tu věc. A když mě rozvážete, tak vám povím ten zbytek. Slib, že už nikdy nevstáneš rukou proti hodným a nevinným dětem. Slibuju. Řekni, že nás máš rád. To ne. Když jsem se přiznal. Mám vás rád. My tebe taky, Arnošte. Já nevím, náčelníku, kde se to v těch dětech bere, ale někdy se mi zdá, že rostou pro šibenici. Doktore, trest smrti byl zrušený. Na prahu věčnosti objevuje se bytost, která cítí bolest a strach. Neboť ten je klíčem, který odemyká bránu. A ona je poslem jiného rozumu. Napísem. A pořádně. Jaká brána se odemyká? Je to v té knize. Velká bývá zářivá loď. Vy tomu věříte? Ty tomu také věříš. Všude ve vesmíru je život. Ale já si myslím, že ten pravý je někde tady. Thank you.
Proč jste mě sledoval? Už jsem jednou znal dívku jako ty. Byl v ní smutek, strašná samota. Našel jsem ji v lese, polomrtvou, když ji rodiče poslali jakoby k tetě, protože ji odváděli do vězení, ze kterého se už nevracelo. Co se s ní stalo? Nevím. Prostě nevím. Staral jsem se o ní. A najednou, jako kdyby se propadla do země, prostě nebyla. Proč jsem měla jít podél zdí? Je tam cestou pár míst pro zvědavé lidi. Můžu příště přijít za vás? Přijď, kdy budeš chtít. Aspoň tu nebudu tak sám. To musí být ona. Brána bolesti. Něco mě napadlo. Zkusím večer zajít na kopec. Ale zítřek platí. Cerebris brávis a je provázené epislexí. No jo, to musel spadnout až z hora. Neboj. Uvidíš, že se z toho dostane. Chudák Hans. V té staré knize se mluví o jiných světech. A jemu se něco stalo, když je hledal. Možná jsem praštěná, mami, ale já mu v tom musím pomoct. Slíbila jsem to. Budu pátrat dál. Je to tu dost strašidelný. Nebojte! Jděte podél zdí. Proč? Ticho. Neměla bych radši skočit pro pití. Tady je. Takových čudliků. Hele, buzola. Johano, to není možný. Je ti tak podobná.
Aneška? Možná to byla nějaká moje příbuzná. Jestli ten kluk na filmu je Hans, tak to muselo být strašně dávno. Hans myslel, že jsem to já. Ztratil jí. Řekl mi, že zmizela. Pořád na ní myslí. Věří, že ji jednou najde. Američani. Kristiáne. Hele, to je ta kronika. Na stejném místě našli Hanze. Takže oni tomu taky věřili. A hledali to. Ale co hledali? No jasně, jo jo, mám to všechno, ano, s pusinkám, pa pa, čau. Takže, sudeťák, který ho neodsunuli, otec padnul na východní frontě, matka umřela v 45, na to není zajímavý. Činnost odboji, hubo 12. V 50. letech zavřený, může se vydávat za někoho jiného, ale na válečního zločince byl moc malej. Hubo 12. No, byl malej. Říkal se, že má na svědomí nějakou holku, důkazy žádný. Přispívá do odborných časopisů. No, on je chytrý. Takže mi laskavě řekni, o co tady jde, Rozinko? Ty děcka, našli meteor, ve kterým něco bylo. Motali se kolem toho baráku. A na poli byl vypálený takhle obrovský kruh. Já tu legendu o kosmický lodi, co tady přistála nahoře na kopečku, znám od malička stejně dobře jako ty. Jenomže potřebuju fakta, jinak mě s ním vyrazit. Ta malá holka byla u něj doma. Zdálo se mně, že toho dětka hladila. A druhý den ho odvezli do špitálu. Mluv jasně, sakra, zdálo se ti to, nebo si to viděla? Viděla, já jsem to viděla! Dávali hlavu do klína, mám jí fotku, počkej. Tady, tady je, hele. Au, moc se nepohled. Máš talent. Toho dětka zmáčknem. Ty děcka taky. Takže nakonec je dobře, že jsi mi zavolala. Lízo, ty jsi tak... No, já vím. Ale tady jsem ti přivezla nějaký věci na ty tvoje hadry, na to se nedá koukat. A hele, co pak jsme to ukradli? Vezmu jí domů, než Hans se pustěj. Můj táta slíbil, že určitě dorazí na tu slavnost. Je dobrý, ale má na mě strašně málo času. Třeba někoho má? Žádný chlap nevydrží bez ženský. Blázníš, táta se na cizí ženskou ani nepodívá. Já vím, že moje máma umřela. Ale co když je někde jinde? V jiném světě. Je to blbost, co? Třeba to není blbost. Když naposledy odcházela do nemocnice, říkala, že bude za týden zpátky. Už jsem ji nikdy neviděla. To přejde. Vždycky to přejde. Jako Rýma.
Chci se zeptat, jestli nerušíš. Neruším. Je. Díky. Přišla jsi na něco? Přestaň čeptat, nebo si začnu myslet, že blbě slyším. Strejdu nic nevzbudí. Ty jsi ho zabila. Tebe zabiju, jestli nepřestaneš šaškovat. Hans si myslí, že v téhle knize je klíč ke zmizení té holky. Ty z toho starého filmu? Hele, tohle mi čet. Na prahu věčnosti vždy sama objevuje se bytost, která cítí bolest a strach. Ta legenda vypráví o dívce, která putuje časem. Hans si myslí, že jsem to já. To je divný. Starý Hans, ten by určitě věděl, co ta kresba znamená. Bez něj to nezvládnem. Tak já se zeptám doma, jak to s ním vypadá. Máma dělá v nemocnici. Třeba ještě najdem něco důležitýho, než ho pustěj. 15.40. Blížíme se k domu, který donedávna obýval podivínský stařec. Stařec, který byl před několika dny nalezen na velmi zvláštním místě. Zastřená minulost, styky s malými dětmi, podezřelé obchody, to je malý okruh otázek, na které chceme znát odpověď. Tady. Ano, a jsme tady. Historka ze staré knížky a blázní Hanzovo povídání ještě nic neznamená. On ale nevěděl o té tajné kresbě. Kdyby jsme tam něco objevili, byl by to pro Hanze skvělý dárek, až ho pustí. Hledá to celý život. To ještě počká, teď musíme vymyslet něco na tu slavnost. Stačila by písnička. Je zřejmé, že se ten muž někoho bál. Důmyslné pasti připravené pro nezvané hosty. Ale co skrýval? Zajímá se o mimozemské civilizace, nějaký filmy, fotky, bohatá literatura. Nech toho pod sem. Někde to tady přece musí být. A co sakra? Kniha. Taková, oni se spolu dívali na takovou starou knihu. Co si tady můžeš vybrat? Ale já bych ji poznala, byla tady měla takový kolo a byla ručně. Psaná. Někdo ji musel odníst. Ta mrňavá holka. Královna vzteky je hned červená, po
kde je? Johano. Psal, že určitě přijede, musel se někde zdržet. Dokonce si pro tebe u mě objednal dárek. To je celý tázor. Vždycky se někde zdrží. No to je ženský, no. Jaký ženský? Vždyť je přece v práci. Pořád někde pracuje. No jo, jasně, že jel pracovat. Všude jsou nějaký ženský. Tak mu to přeji, když už jsi skoro dospělá. Tak proč mi lže? Hanzovi tu starou kroniku. Půjdu s tebou. Mám tě ráda. Tohle je ta slibovaná senzace. Je to tady možná fajn, ale možná jsme se mohli doma. Vydrž, zítra se půjdeme podívat do toho baráku a kdo ví, co tam zítra, zítra máme 4 čtvrtě. Radši nám ukáž, jak padáš z kola. Se na tom tak děkuji vám. Já vám děkuji. Opadá tak dvakrát v týdnu, ale ještě ho nikdo přitom neviděl. Taky bych to nikomu nepřál. Slabší povahy by se mohly zasypat. Padat z kola se musí umět. Počkej, Václave. Nestraš nám tady dámu, že? Byla nějaká smutná. Říkala, že musí vrátit tu kroniku. A Hanze už prý pustili domů. Sraz v záru za 10 minut. Ženský, mami. A já mu jen překážím. Hál mi a teď za mnou ani nepřijel. Já k tobě najdu cestu, neboj. Hans mi pomůže. Rafinované krytí mladých delikventů nám znesnadňuje pátrání. Sakra. Adele, dneska já. Krásná. To jsem ho naučil já. Jdeme. Pane, vrněvý! Já ho zabiju! Jsou u nás nebo u někoho z party. U tebe nejsou. Tam jsem byl. Ty mrdík!
řekněte mi, koho mám zatknout, já ho zatknu. Kde jsou? Nevím, to mám vědět. Jsou spolčený s tím dětkem a ta mrňavá holka mu tam pořád lezla. Bůh ví, co vám spolu dělají. Tak dost. Hans je starý, unavený pán, který si hodně vytrpěl. Je to starý blázen. Je to správný chlap a je to můj kamarád. Ty jsi stejný, ale já ho dostanu. Stejně jako jsem dostala tebe. A vy? Vy jste otec od té holky? Bejt váma, jak si dělám starosti. No já se dělám starosti, ale vy mi ještě zvětšujete. Jestli vám je někdo zvětšuje, tak je to ten pobuda, já ne. Počkej, neblázni, teď on je nemocný. Ale Hans byl už propuštěn do domácího ošetřování, takže podle mého, že čistě hypoteticky... Ten dědek má nějaký tajemství a já ho chci prostě znát. Teď kvůli tomu jsi mi přece volala, ne? Kvůli čemu jsi zavolala? Děcka našli ten meteor a mluvili s Hansem, já jsem je viděla. Ale nechtěla jsem to zničit. Já ne. Já jsem to nechtěla zničit. Táta mi koupil tu kameru, když mi bylo 10 let. Pak začala válka. Kamarádi se rozutekli. A já chodil po lese. Točil, točil. Protože mě nebavili podkolenky a bubínky. Teď už nemám Anešku ani na filmu. Asi jsem to trochu zvoral. Jestli se jí něco stane. Hanzi, tohle jsme našli. Symboly. Tady to znamená nebezpečí, nebo skryté, nebo utajené. Tohle znamená vrata, nebo dveře, nebo bránu. Tohle znamená čas. Jakoby skrytá brána času. Stejný znaky jsou v té díře, do které jsem se propadla. Někdo je přepad. Kdo by je přepadával? Musíme najít Johanu. Moje sestra se zbláznila úplně z celka. Tak to už jste dvě. Pani, nejdřív se vychází a potom vchází. Jo. Já se musí schovat. Líza je schopna poštvat na něj celou vesnici. No. On už je schovaný, jenomže my nevíme kde. A Johana je s ním. Johano! Hanzi! Někde tu musí být vchod. Hanzi, hele. Anežka.
zachránili strach. Strach otevřel tu bránu. Strach byl ten poslední symbol. Na prahu věčnosti objevuje se bytost, která cítí bolest a strach. Bála jsi se stejně jako Anežka. Proto se to otevřelo. V konci byla tajná kresba. V tom kopci něco je. Johano! Viděl jsem, že to tu někde je. Ale že to mám celý život pod nohama. Začíná rozsáhlé pátrání, na místě je také policie, pohřešovaná je jedna nezletilá dívka. Zatím však nemůžeme s určitostí říci, kolik obětí má záhadný steřec na svědomí. Nechte na hlavě, doktore. A ten, kdo už nemůže žít tady, musí odletět, aby mohl žít jinde. Čas je, Johanko, cesta, která vede dopředu i dozadu. Všude je na ní spousta lidí, ale většinu z nich nikdy nepotkáš, protože jdou zrovna po jiném úseku té cesty. Podívej. Tohle jsou jenom dveře, které můžeš a nemusíš použít. Najdu Anežku. Jdu s tebou. Táta mě nepotřebuje. Má ženský a lže mi. Nemůžeš ho opustit. Ta zeď už neotevře. Táta tě má rád, on to dokáže. Já za to nemůžu, že jsem přijel prostě. Mně se rozbilo auto. Rožte, prosím tě, pomoct mi. Musíš mít o mě strach.
Aspoň jednou v životě o mě musíš mít pravdickou starost. Johano, neblázni! Jdu za mámou. Ne, to ne! To nesmíš! Johano, počkej! Já ti to zakazuju slyšet! Johano! Já nemůžu přijít i oni. Nechci. Nechci jí ztratit. Nechci! Obesíme, kamarád. Budeme pořád jenom spolu. Arnošte! Nemůžeme žít jen ze spolunek, tati. Johano, večer u rybníka. Žádný chlap nevydrží bez ženský. Kam zmizel ten dědek? To nebíčka. Trochu kýčovité, nicméně veskrze šťastné rozuzlení. Padat se musí umět, tati.
Thank you.